naše velká černá flundra ještě pořád neřekla svoje poslední slovo, protože jsem upřímně málem zapomněl na tohle DLC. Každopádně vás tady zdravím u týhle bonusový části naší Let's Play série na hru Alien Isolation, ve který se podíváme na posledního přeživšího. Od té doby, co jsem Alien Isolation dohrál tu hlavní kampaň, tak už jsem to nikdy nepustil, takže ta mrcha teďko bude mít výhodu toho, že jsem pravděpodobně nějaký věci zapomněl a už v tom nebudu tak obratnej, ale... Ještě bych chtěl jenom říct, že tohle video natáčím na 60 fps, takže mi dejte vědět, jak to bude fungovat a jak pěkně to bude vypadat. Jinak 60 fps se aktivuje jenom, když máte 720 nebo 1080 HD nebo Full HD to video nastavený. Ale mělo by to vypadat fakt krásně. Parker, I powered up the shuttle. Have you got those coolant tanks ready? We're doing it. You want to give us a hand down here? Takže moment. Jo, dobrý, už se do toho dostávám. Teďko teda budeme hrát vlastně finální segment celého filmu Alien. Betřelec, toho prvního filmu, protože tohle je konec. Tohle je vlastně to, jak oni chtějí vyhodit tu loď do vzduchu a vlastně utíct tady v tom záchranném raketoplánu. No tak to teda jo, to bude ale v tom případě hodně drsný a už je to tady. Já budu držet dobu. Parker ani Lambertová už tady s náma nejsou, Ripleyová. Bohužel. Takže pokud jste neviděli teda Vetřelce, což byste rozhodně měli, vzhledem k tomu, že je to taková kultovní klasika. O, super. Máme tady tenhle old school motion tracker, máme plameno, ve kterém máme 40 jednotek munice, máme palivo 40, no tak to je vážně super. To je tak na jedno odehnání tý velký černý flundry a potom jsme v hajzlu. Dobře, tak jo, pomoc Lambertová Parkerovi pozbírat chladivo. Nemůžeš pomoct mrtvým lidem. No dobře, no. Jde tady teda o to, že už vlastně tady jsme byli Ripleyová, Lambertová a Parker byli poslední tři zbývající členové žijící na Nostromu a tak se rozhodli, že vyhodí do vzduchu tu loď a uniknou na záchranném raketoplánu. Na to potřebují právě tady to chladící palivo, nebo co? Chladící jednotky, akorát, že se stalo to, co se právě teďko stalo. Oh God. No. Vstupní karta, super, dobře. Lambertová. Jinak, co je ještě taky docela zajímavý, tak jak jsem to, myslím, že jsem to říkal už u té nultý části, kdy jsme hráli to první DLC, tak pro tohle DLC, pro to Crew Expendable, ta postradatelná posádka, i pro tohle z toho, pro toho posledního přeživšího, tak oni vlastně sehnali ty samý herce, který tam byli v tom filmu ze 79. Minimálně Sigourney Weaver, což je herečka, která hrála právě Ellen Ripleyovou, tu postavu, za kterou teďko hrajem, matku Amandy, tak ta normálně dubovala tyhle ty dialogy, který tady teďko slyšíte, což je super cool, pokud se ptáte mě. A je to super. My nemáme ani baterku, co? Fuck me! No dobře, dostaň se do ovládání strojovny a zruš uzamčení. Jo, my zrušíme to uzamčení a... My zrušíme to uzamčení a pak nastavíme tu autodestrukci. Ale pokud vím, tak ve filmu o... No, mě to zajímá samotného, jestli to DLCčko bude se hodně držet toho filmu, anebo jestli tam budou nějaký odchylky, jako byly u toho předchozího, u toho... Crew Expendable, takže já nebudu nic spoilerovat, pokud jste náhodou ten film neviděli, tak jste sice retardi a máte ho vidět, ale... Strategický točení okolo stolu tady. Ty parkante! Vypadni, kurva, fix! Ježiš, to je dement. Kde zase je? Už? No, super. Tohle bylo hodně těsný, ono tohle obtáčení okolo stolu
Jo, funguje to občas. Občas se to taky solidně posere. No tak tohle z tu stranu asi nepůjdu, že bych se vrátil tudy má úplně zpátky. Asi jo. Jestli on jde tamhle, tak já půjdu vesele tady. A když říkám půjdu, tak tím nemyslím, že budu zase skrčený až úplně na podlaze. Normálně půjdeme. Jinak to 60 fps snad bude vypadat krásně. Mělo by to vypadat hodně plynulé. Ale jestli s tím budu natáčet všechny hry v budoucnosti, to je taková otázka docela, protože u některých her, co já jsem viděl, tak mě z toho spíš bolely oči, protože to bylo už takový moc rychlý. Když tu hru samotnou hrajete, tak prostě pohybujete tou myší a očekáváte ten pohyb, ale když sledujete to video jakožto film a nemáte kontrolu nad tou hrou, tak těch 30 snímků nebo 45 třeba je docela v pohodě, ale těch 60 to už je potom u některých her, co jsem třeba viděl League of Legends na 60 snímků za sekundu, to beru jenom takový příklad, jo? Ne, že tady zase budou nějaký League of Legends hate války. Kurva drát, na to tady nemáme čas, tak světlice, no tak na ty taky nemáme čas. Tohle to nebudeme přehrávat, protože to by tady přivolalo tu velkou svini, je tady ještě něco? Tak mě z toho bolely oči, jo. Z těch 60 snímků, že už to prostě bylo takový... No moc to blikalo, bylo to moc plynulý, jo, takže jen tak to říkám, že na těch 60 snímků to ne vždycky je výhra, teda aspoň z mýho pohledu. Takže uvidíme, až se to trošku jakože to, co ještě na to řeknou ostatní youtubeři a podobně. Můžu to projít tudyma? A to by bylo super. Ty vole, tady bych si vážně měl vzít asi tu světlici, jo? A jo, aspoň s tím plamenometem to trošku osvětlíme. Měl bych někde sehnat nějaký další palivo, jestli ještě budu mít konfrontaci s tou čubinou. No fujky. Tak kde ho máme? To není zrovna moc daleko. Teďko potřebujeme přejít tudy okolo tohohle sebedestruční systém, jo, to bude přes to skladiště. Nebo ne skladiště, ale přes ten velký prostor, takže myslím, že to, jak tam mají ty vehikly nebo nějakou tu těžkou techniku, tam by to přesně mělo být. No jo, ty ale už se těším, až zapnu tu sebedestruční sekvenci a začnou ty sirény a to bude luxusní. Už se na to moc těším. Ale ještě nějaký palivo někde, kdybych sehnal, tak bych byl jako vážně docela rád. Super. Přebijeme. Kolik máme? 90. No, tak to je tak na dvě odehnání, když se poštěstí. Už s tím se dá co... On už je tady. Někde tady smrdí v šachtě nade mnou, nebo pode mnou. Takže já tady otevřu zatím ty dveře. Come on, please. Please. Ono to bude dělat extrémní. Jo, jasně, ono to dělá bordel jako svině, alien tady hnedka to přišel zkontrolovat. Táhni si ten vocas někam jinam, ty hajzle, já už na tebe vážně nemám náladu. Já odtočím tohle DLC a budu mít konečně pokoj. To je takovej můj cíl. Jinak, spousta z vás se ještě ptalo na to druhý DLC, nebo takhle ne na to druhý DLC, ale na to DLC, který teďko vyšlo, nebo by mělo, a jmenuje se nějak Lockdown něco. Ale já jsem na to koukal, protože jste se mě ptali, jestli bych ho taky nenatočil, když jako vychází. Jenže to DLC, pokud jen co jsem čet, tak by to měly být jenom mapy do survival módu, čili žádný příběh, nic takového. To je prostě, že jenom to musíte proběhnout na čas, na body, se sbírat tam karty, uniknout tady tý flundře, jo, takže to není příběhový DLC, to je něco jako třeba u Dishonored byly ty Dunwall City Trials, kde jste měli ty triály na časy, na body a takhle. Tam není žádný příběh, to jsou prostě výzvy, no, a to mě zrovna moc nerajcuje, takže na to se nepodívám, sorry. No já jsem to otevřel, ty hajzla, ale ne, pro tebe, ty vypadni tamhle, vypadni! Ty vole, přestaň se točit furt okolo mě. Já už tam musím prostě vlíst, protože on jinak bude srát do nekonečna. Tady umřel ten? Tady umřel, jak on se jmenoval? Brad? Brad se jmenoval, že jo, ten s tou kšiltovkou. Jak si ho nejdřív pořádně oslintal a potom ho schramstl. Jaja. Tak, jdu doufám správně. Jo, já to tady budu muset, jo. Dobrý. Teda doufám, že ta šachta nebude uzavřená, ale když už jsem to tady musel otevřít, tak by to asi... Co se tam zaseknul, ty buzíku? Dělá moonwalk! Podívejte se na něj, dělá moonwalk do stěny. To jsou pohyby, kámo, jak je ještě příkrčený u toho. No nic, necháme ho tam, pravděpodobně se věnuje jeho oblíbený kratochvíli, to je důležitý i u alienu. Tak, hele, palivo a dokonce 50, hezký, tak tohle by měl být ten průles. Dokonce je osvětlený, tak to doufám, že bude on. Tak, asi budu krejt záda, kdyby náhodou ten sráč se rozhodl, že poleze za mnou. Co? Dobrý, jo, to jsou jenom tady ty. Jo, okej.
Slepáček? Jsem špatně odbočil? Jo, já jsem špatně odbočil. Sakra. Já jsem šel až na konec a já mám vyjít už někde tady v prostředku téhle šachty. God fucking damn it. Tak pojď, Ripleyová, tak pojď. Jo, to už vypadá jako ono. Já to tady ještě jenom proběhnu. No i když já stejně nepotřebuju nějaký součástky, tady si můžu vyrobit maximálně lékárničku, spíš mě zajímá to palivo a bude lepší radši rychle. Ty vole, já už jsem se... Keep it together. Jdu správně. Jo, tudy ma to půjde, to bude nejrychlejší cesta. Já ho nechám, ať se tady klidně... Dohaj. Není tady, že ne? Vypadá to, že někde kempí v šachtě asi. Je od ní teďko relativně pokoj, takže já se přemístím o co největší vzdálenost, co to půjde. Dobře, kudy má teď? Ještě furt, jo, tady jenom jedna chodba otevřená stejná, tak jo. Zatím to jde dobře. Zatím to jde až moc podezřele dobře, takže snad to nebude zase takový problém to proběhnout. Injektory, pojiva, jasně, něco na nějakou tu lékárničku. Vyrobil jsem si ji vůbec, tak jednu vyrobím. OK. Jo. Aktivuj sebedestrukční sekvenci. To budeme vytahovat ty samý tyče, který jsme vytahovali s Amandou na konci Isolation, že jo? Jak tam potom číhali ty tři alieni, nebo kolik jich tam bylo, hajzlu. Kde to je? Tady to není ono, nebo jo? To musí být někde nějaká... Zámek sebedestrukce. První, to budu se zatáhnout za všechny čtyři, nebo jenom za dvě. Bingo. Připrav se ty parchante, tohle se ti dobře odpálí, prdě. Jop, přesně to samý. Hezky tohle to čteníčko. Detonate in T minus 10 minutes. Tak jo, tyče. Tak, to máme první. Šroubek. Vytáhnout. Odklopit. A cvak. Jep. Tak ještě ty poslední dvě. Tohle se ještě v pohodě, ale jakmile se to aktivuje, spustí se ten alarm, ty sirény. Doufám, že budou stejný jako ve filmu, protože to je jeden z nejlepších zvuků, co jsem slyšel, jako alarmových, protože to je fakt ikonický. Takže doufám, že to tam nechali. Vzhledem k tomu, že to je pod Foxem, mají licenci kompletní, tak to tam určitě museli nechat. Takže jestli ne, tak to jsou idioti. Že by? To ještě není ono. Ale možná uteč na Narcisu, to by mělo být, když jsme zpátky k tomu žebříku, kde jsme startovali. Máme 5 minut. Jo, je to on, je to ta siréna. Poslouchejte tenhle zvuk, to je... Ten tak žeru, ten je v tom prvním filmu naprosto geniální. A tady už zase nebude, jo, tady už je zase nějaká jináčí siréna, ale tak aspoň na chvilku jsme ho tam měli, takže podle mě, já jsem spokojený. Tak já ho tady takhle strategicky minu, toho hajzla, on je tam někde pod podlahou nebo nahoře. Takže dobrý, máme ho za sebou, to je OK, teď hlavně se odsud, co, tady to je jenom koridor, že jo? A už je tady zase. Teď jenom, aby ten alien nebyl přede mnou někde, to by bylo celkem na hovno, co? Uvidíme. Brat, teďko se tady mihnul přede mnou, to se mi zrovna nelíbí, navíc já vůbec teď nevidím na strop, jestli tady někde ten hajzl bude, no tak... My lucky. Co říkáš, Ripleyová? Jdu správně, jo, asi. Lucky. You my are my lucky star. Jo, ona si furt opakuje to, že jsi moje šťastná hvězdička, jo. You are my lucky star. Oh ne! Parchante! No, seru na lékárničku, máme teprve 3/4 dolů, takže to je dobrý. Jdeme! Musíme vypadnout, za prvý nás tady trošku tíží čas a za druhý nás tady tíží tenhle velký černý hajzl! Jdeme. You are my lucky star! Zvládnem. Kolik máme ještě? 4 minuty? 3?
Já bych se tam taky stihnul dostat, protože jinak mě to tady odpálí spolu s tím hajzlem. A to by mě zajímalo, jak bude ten konec tohle DLC, jestli to bude podle filmu, tak se asi poseru, a jestli ne, no uvidíme. To hajzl už máme jenom tři, a už je tady, už je tady, ne, máme jenom tři minuty. Já teďko nemám čas, no moc času nemám, správně replayová. Ty vole, kde je? Přede mnou, já si na to seru, já normálně půjdu. Vypadni! Šel? Jo, dobrý, nahoře. Okej, tři minutky, jak daleko to ještě je? Tu už jsme kousek, tady to jenom oběhnout okolo, nebo nejde to tudyma? Ne, jsme to museli oběhnout předtím, že jo? Tak pojďme i teďko okolo, pro jistotu. Tady doufám nejsou žádný poklopy nahoře, teda větračky nahoře. Protože asi ne, tu jsme měli docela kliku. Jo, už jsme tady. Wow, to bylo těsný. Tak pojď! A do háje. Ne! Tání ty smrde! Dobrý, já jdu nahoru. Tu už jsme hnedka tady, tady už odsud jsme vycházeli, to už jenom kousíček, to je kousíček, dvě chodby a jsme tam. Dvě minuty, to je v pohodě. No tak! Ty dveře mají nějaký problémy se zavíráním a otvíráním. Okej, tak pojď baby, tak pojď! Neříkej mi, že tady někde bude ten parchan. Tak se předveď, bude to jako ve filmu, nebo to bude jinak. Kde je ta zapínačka? Tady? Jo. Tak to bylo ono. Nakonec tam teda nebylo to zakončení, který bylo ve filmu, protože pokud jste to neviděli a chcete to vidět bez spoilerů, jakože nechcete vědět, jak to přesně skončí, tak teďko tohle video vypněte, no a pokud normálně už jste to viděli, tak vlastně víte, že na konci ještě, jak tam vlastně Ripleyová vlezla už sama poslední přeživší do toho záchranného modulu a chtěla ho aktivovat a uložit se do hyperspánku, tak ten alien tam byl, on tam měl tu hlavu, vypadal jako trubka a potom vlastně tam se ukázalo, že on se tam nasral do toho záchranného modulu, no a Ripleyová se musela převlíknout do toho skafandru a vykopnout ho vlastně ven tou předlakovou komorou, no. A to jsme tady neměli, já jsem doufal, že to tady bude, protože na začátku, jestli jste viděli, tak tam byla pootevřená přesně ta skříň jako ve filmu a byl tam jenom jeden ten skafandr, takže já jsem úplně čekal, že se vrátím zpátky, budu tam muset vlíct do té skříně, tam i ty trubky vypadaly jako ta jeho hlava na té pravé straně, takže a nakonec to tam nedali, no, nakonec prostě to bylo trošku jinačí, stejně jako to bylo u toho Crew Expendable DLC. Každopádně i tak to bylo cool, zahrát si takhle zase za Ellen Ripleyovou. Dohromady takhle tyhle ty dvě mise dají nějakou tu asi, no, těch 50-60 minut herní doby, takže docela pěkný. Každopádně myslím, že tohle je teda asi všechno už ode mě úplně komplet ke hře Alien Isolation. Kampaň jsme dotočili, Crew Expendable jsem natočil. Nenatáčel jsem sice tady ještě vlastně ten režim přeživší, ale to je vlastně jenom jakoby výzva. Tam máte mapu a musíte ji proběhnout na čas, plus se sbírat třeba kartičky, za to jsou bonusové body a nenechat se sežrat alienem, no. A tím to vlastně končí, tam už není žádný příběh nebo něco takového. A ten Lockdown DLC, nebo jak ono se jmenuje Lockdown něco nebo nějak tak, ale víte, o čem mluvím. Tak to nenatočím taky kvůli tomu, že myslím, že to je úplně to samý, že tam jsou akorát další mapy do těch výzev právě, no. Takže tam není příběh, což pro mě jako tím pádem ztrácí hodnotu, protože
Aha, nahánět tady bodíky, to není prostě nic pro mě. Každopádně jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu. Doufám, že to video v 60 fps fungovalo, ono to podporuje Google Chrome, to podporuje určitě prohlížeč, pak myslím, že Mozilla to právě asi ještě nepodporuje, nebo ne všechny verze, nejsem si jistý, a jestli Internet Explorer... To nevím, tam je spíš otázka, jestli ho ještě vůbec někdo používá, že jo, ale na Chromu by to na HD a Full HD mělo běžet v 60 snímcích, takže mi když tak napište určitě do komentářů, jak to fungovalo a jestli to vypadalo dobře a já bych když tak potom ty nové série s tím natáčel takhle. Ono to žere mnohem víc místa na disku, což je docela blbý. Při nahrávání třeba s Frapsem to potom půlhodinový video, když vám zabere přes 100 giga na disku, tak no, mám 30 terabajtový, ale i tak je to docela hardcore, ale no... Asi tak k tomu. Nicméně opravdu díky moc. Vpravo nahoře máte Alien Isolation playlist tlačítko, kde najdete celou hru dohranou od začátku až do konce. Kdybyste se chtěli podívat na předchozí díly, nebo kdybyste ji náhodou nevěděli, tak tam můžete začít od první části až po nějakou 15, kdy jsme to finišovali. Jinak v popisku samozřejmě je odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mým logem. Jsem moc rád za každý nákup, je to obrovská podpora, díky moc. A samozřejmě je tam i moje facebooková stránka, kde najdete informace o dalších videích, o tom, co kdy vyjde a podobně. Takže nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. Pokud nevyjde nějaký příběhový DLC na Aliena, tak už se k němu asi pravděpodobně nevrátím. Takže u dalších videí zase nazdar!